Proč ta víra tak strašně vadí, to je otázka, kterou jsem si mnohokrát kladl. Vždyť víra vlastně je něco jako mírumilovného, nebo jako křesťan je v podstatě člověk, který má mít všechny rád. Proč by to mělo někomu vadit? Já nevím. Já myslím, že to je trošku ten genom proroků, že to prostě tak je, že to bylo, čteme to v Bibli ve Starém i v Novém zákoně, že kdo nějak jako žil intenzivněji s Bohem a bylo to na něm vidět, tak prostě někomu vadil. A může to být výčitka pro toho druhého, může to být zkrátka prostě něco, co vytrhuje z nějakého klidu, může to být spojené s nějakými prostě naučenými věcmi, no tak jestliže v rodině vám budou po generaci říkat, že teda jako křesťani to jsou podvodníci a prostě církev je podvodná organizace a pomalu, že křižáci ukřižovali Krista, většinou to ještě spojený s nějakými historickými nonsensy a tak dále, tak prostě v sobě získáte nějaký a priorní odpor k té věci. Ale já myslím, že to je dobře, protože kdybychom nevadili a trošku jako nebyli světlem a solí v očích, protože světlo a sůl, to jsou vlastně biblické obrazy, které nám Ježíš říká, že máme být solí země, světlem světa, tak prostě ty materie ze své povahy prostě trošku musí něco iritovat. Můžeme něco přesolit, přesvítit a to může ty lidi nějak jako štvát už jako z podstaty. Čili já si nemyslím, že něco děláme špatně, ale že prostě být svědkem a mít ty hodnoty nějak jasné, to taky může být jako důvod k nějakému naštvání, že někdo celý život hledá a někdo vedle něj jako by to měl až jako okázale a drze jasné. A můžete být sebepokornější a přesto to vadí. Červená středa je aktivita lidí dobré vůle, na to nemusíme být ani věřící, ani nic, ale všímáme si lidí, kteří z důvodu víry nebo svědomí trpí. A červená barva je vlastně barva krve, takže ten symbol je jednoduchý. Nasvícení různých staveb budov červenou barvou. Připomínka toho, že lidé žijí často v nesvobodě a to v nesvobodě svědomí a nemožnosti vyznávat své náboženství. A je to vlastně modlitba za tyto lidi také. My, co se modlíme, tak se modlíme. Tato iniciativa vznikla ve Spojeném království, v Anglii, tuším tak cirka před 10-12 lety. A byl to nápad prostě udělat to ve středu. A to ve středu nějak bezprostředně před adventem, tak se to nazvalo Červená středa. No středa, protože to je ve středu a červená, protože červená je barva krve. A nějak se to jméno etablovalo. K nám to přišlo tuším 2018 a vlastně ve spolupráci Biskupské konference, Ekumenické rady církví a Federace židovských obcí jsme to nějak uvedli do života. A já myslím, že dneska už to je akce, která má své místo v celé naší republice a lidé se zamýšlejí nad různými aspekty náboženské svobody a pak je to modlitba a jakási pokojná demonstrace s těmi červenými světly. Mně se to vždycky líbí, když to děláme v Praze v centru. A jsem velmi rád, že od začátku s námi na tom participuje Univerzita Karlova, protože ona jako místo nekonfesní a místo vzdělání, čili jako velikosti nebo rozšiřování lidského ducha, tak nám zapůjčuje prostory jak pro konferenci, tak potom pro tu židovsko-křesťanskou modlitbu a je tedy naším partnerem. A nejinak tomu bude i letos a jsem tomu velmi rád. A pak kolem toho Karolína vlastně vzniká takový okruh po kostelích, katolických, nekatolických i synagogách, kde vlastně jdeme, už nás je čím dál víc, už to nějaká ta 100 bude
a vlastně lidé vidí, že se něco děje, mohou se ptát a taky se o tom píše a to je důležité. Já myslím, že jako nám není jedno, že se někde kácí amazonské pralesy a znečišťuje se voda v oceánu a my nemáme moře přece. A já nevím, prostě, že někde je chudoba v Africe a my přece nemáme chudobu jako v Africe. A přesto se o ty věci zasazujeme, že nakonec je potřeba si říct, že jsme všichni lidé a že tedy jako nemůžeme si žít jen tak sami pro sebe, protože kdo si žije jen tak sám pro sebe, domnívám se, už tím samým žije na úkor druhého. A ta naše svoboda, kterou my tady dneska máme, i když se nám na ní lecos nelíbí, tak byla vykoupena krví mnoha lidí. A když to přijmeme jako samozřejmost a nebude nás nic okolo zajímat, tak se nám může stát, že nám ta svoboda vlastní uplave. Takže je to důležité i pro nás znovu a znovu si uvědomovat, jak to, že smíme se tady modlit, smíme tady žít jako křesťané a vyznávat svou víru, jak je nesamozřejmé a jak je tedy potřeba za to bojovat pro ty druhé. Milí přátelé, dnes vás zvu nejen k tomu, abyste se na toto video podívali, lajkli a okomentovali, ale také, abyste přišli na letošní Červenou středu ve středu 27. listopadu 2025. Můžete se podívat také na internetové stránky červenastředa.cz, kde najdete celou plejádu různých aktivit, které se k této události váží. Děkuji vám.